Moskva, srdce prvního socialistického státu, velkolepě oslavila Den mezinárodní solidarity pracujících, slavný 1. máj. Bouřlivě pozdravováni byli představitelé strany a vlády na tribuně Mauzolea. Mohutná řeka Moskvanů mnoha proudy zaplavila Rudé náměstí. Májová manifestace byla vyjádřena nesčetně opakovanými hesly mír, družba, práce. V Sokolnikách se májové Moskvě představila naše výstava Československo 1960. Slavnostního zahájení se zúčastnila naše stranická a vládní delegace, vedená soudruhem Antonínem Novotným, a sovětští představitelé v čele se soudruhem Chruščovem. Soudruh Chruščov se obdivoval jednomu z našich nejnovějších přístrojů, ultracentrifúze. A pak se vzácní hosté zastavili u střelnice. Soudruh Chruščov jako vždycky trefil přesně do černého. Byl za to odměněn perníkovým srdcem. Na druhý den se naši představitelé vrátili do Prahy. Na ruzyňském letišti mohl soudruh prezident sdělit Pražanům radostnou zprávu. Naše výstava o úspěších za 15 let od osvobození má u sovětských lidí obrovský úspěch. Po 15. od květnové revoluce se svobodná Praha oděla do květů. Po 15. vzpomínáme těch, kteří tehdy padli. Pamětní pomníčky, desky. Tradičně už o ně pečují naši pionýři, naše mládež. Důstojně se hlásí k hrdému odkazu padlých bojovníků naše nejmladší generace, šťastná generace komunismu. Jaká by to byla oslava 15. výročí osvobození bez osvoboditelů? Opět k nám přijeli, aby se radovali společně s námi. Delegaci vedl člen předsednictva Ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu, soudruh Podgorný. Mezi své přijeli, drazí sovětští hosté. Španělský sál Pražského hradu byl dějištěm dalšího historického okamžiku. Komunistické strany Československa prohlásil soudruh Antonín Novotný, že naše společnost je už společností socialistickou, že v našich zemích už socialismus definitivně zvítězil. Účastníci zasedání potom srdečně pozdravili sovětskou delegaci. Soudruh Podgorný jménem Ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu blahopřál našemu lidu k 15. výročí osvobození a tlumočil vřelá přání dalších tvůrčích úspěchů. Historie přátelství československého a sovětského lidu nezačíná teprve posledními 15 lety, řekl ministr školství a kultury dr. František Kahuda při zahájení výstavy o československo-sovětských vztazích v Pražském domě u Hybernů. Zajímavě instalovaná výstava dokumentů a fotografií, která se jmenuje V jednotě a bratrství, přesvědčivě vypráví o tisícletém přátelství národů Československa a Sovětského svazu.
prezident republiky udělil za vynikající tvůrčí práce státní ceny Klementa Gottwalda. Náměstek předsedy vlády Václav Kopecký odevzdal ceny kolektivu hydrometeorologických ústavů v Praze a Bratislavě, doktoru věd inženýru Františku Erhartovi, inženýrům Milanu Kubátovi a Slavomíru Košlerovi, hudebnímu skladateli Vladimíru Somrovi a dalším. Dále byly uděleny ceny účastníkům umělecké soutěže k 15. výročí republiky. Vláda republiky tak vysoce ocenila vynikající tvůrčí výkony našich vědců, techniků a umělců. A jako každý rok rozezněla se i letos 9. května dlažba Letenské pláně slavnostním pochodem jednotek naší lidové armády, pohraniční i vnitřní stráže a lidových milic. Naše socialistická Československá republika důsledně provádí politiku míru a přátelství mezi národy. Plně podporuje sovětské návrhy na všeobecné a úplné odzbrojení. Ve světě jsou však ještě síly, které pro tyto myšlenky nenašly potřebné pochopení. A proto, jak se praví v návrhu nové ústavy, je vrcholnou povinností každého občana obrana vlasti a jejího socialistického zřízení. Letošní jubilejní přehlídka se na konci přeměnila v krásnou, spontánní manifestaci před hlavní tribunou, manifestaci lásky našeho lidu ke straně a k Sovětskému svazu. Vítěz první etapy Gustav Adolf Schur spolu s dalšími závodníky na startu druhé etapy letošního už 13. ročníku závodu míru. Hned v Brně závodníci nasadili prudké tempo. Ani tentokrát nebyla nouze o defekty. Čelo peletonu bylo ve znamení neustálých nástupů nejlepších jezdců. V této etapě byl proto dosažen překvapivě vysoký rychlostní průměr přes 46 kilometrů. Do cíle na stadion Slovanu Bratislava přijela skupina asi 60 závodníků. Zvítězil Belgičan Kovenc před mistrem světa Schurem.